Nově založený rugbyový klub Kralupy uspořádal turnaj na hřišti v Mikovicích. Rugbyový klub vznikl z nadšenců pro tuto hru kolem předsedy klubu Pavla Hrubého. Ten také všechny účastníky za přítomnosti starosty města Petra Holečka srdečně pozdravil. Čestný výkop provedla členka komise pro kulturu a sport paní Viktorová. Připravili jsme vám ukázky z úvodního utkání rugbyových klubů. Utkali se spolu kralupští hráči ve žluto-černém a hráči Sedlčan v zelených drezech. Rugby je sport, ve kterém rozhoduje strategie myšlení, síla a rychlost. K dokonalosti chyběly branky ve tvaru známého H. Tak se hrálo pouze na položené pětky v rugbyšti. Jedno položení šišatého míče v rugbyšti znamenalo zisk 5 bodů. O nesnadnosti úkolu vás přesvědčí naše záběry. Zajímavé je také to, že při útoku roje v rugby, kdy běží hráči v šíři hřiště, se přihrává na rozdíl od kopané pouze dozadu. Domácí borci zvítězili nad hráči Sedlčan 30-5. Viděli jsme pro Kralupy nový, zajímavý sport a věříme, že si časem získá více příznivců. My přejeme novému sportovnímu odvětví hodně úspěchů.